Počítej. To není 8. A, 98. Hej, on nepozná 4 prstíky, on mi říká, na které prsty už mám 8, ale 98. Už jsem ho spíl. Nepíchejte do mě, víš, já jsem křehký tvor. No právě, proto to píchá, víš co? Já! Já! Ti dám pomoc. Špejličko moje. To není, to je třetí noha, to nevíš. Hej, nebezpečný zíp, já se ti rozjíždím. Jede. Musíš mu ho spravit, když jsi ta švadlenka. Já mu to spravím, se mu to uteče. On to, tak, on to tak má asi schválně, víš co? Ty čuní, nechci si to na noc. Ale já noci spím, jo? I tak se to dá. To. Je s ním. Au, mě kose dorta. Ne. Teď máme jaký dort? Ne, dorta. Dobrý. Já dneska nemluvím, radši. To je žádný dort není. Senka z někoho stůl. Leďa má chudák hlát asi. Tady máš židlu, pas tady máš jednu hubky. Tady máš chlebiček. Tady máš tyčinky. A mám mámu svou. Zatím musíš papat. Ne, mě papat nebudeš. Tata Stenšová a prečítu z Bardějova. A pojďme čítat. No, no, tak natáčej ty, Čiču mě jedno.
Mamo, mamo, mi vi, mi loro mamo.
Jednou zivou.